Trefí tě to televize. Stvořil náš svět. Stvořil ze vše, co živé jest. Říká se, že jsme děti hvězd. Prach si a v prach se obrátíš. Tak je buď, věř a nech se vést. Vše začalo velkým třeskem, tak velkým, že naše třeskavé životy zdají se malé. Tak tedy vzniká čas a prostor, tak vzniká existence a vše, co v ní známe. Sluneční soustava se sformovala do podoby, jaký lidstvo postupně vidí. Kde je voda, tam je život. Kde je život, tam je smysl. Na planetě Zemi se vyvinulo 1,3 milionu živočichů, mezi které patříme i my, lidé. Usadili jsme se v jeskyních, které pro nás bývaly domovem i útočištěm. Byly ale také plátnem a nepopsanou listem. Tesali jsme do kamenů, tvořili jsme hieroglyfy, stavěli hrobky pro naše nejmocnější. Pevně, tak jako pyramidy dodnes stojí, jsme věřili, že i další život faraonů a našich králů bude ten z nejvyšší.
ale hvězd.